budeš mít P1 od P, takhle, šípka P bude dána body PQ. Napiš P, rozčina PQ. Ano? P má souřadnice 1, 2, tohle 1, 2, tohle má souřadnice 3, 1. Určit parametrické rovnice jako křínky. Máme určit parametrické rovnice. Ty jste tady všichni? Někam dali. Nezbytá, tamhle vzadu je, vedle něj. Procházka jí ukrad. Tak, ano, správně, vezmeme si nejdříve souřadnice toho vektoru. Když si lehce zapamatuješ, tyhle ty čili bude, no napište, když je za to své minus P, no a to se rovná. To nebyl já. Kdo to byl? Ne, to bylo vzadu někde, ne? To jsi pak nebyl teda. Tady zadám po 20 číslech a bude to vyřešení náramně rychle. 1, 2. To se dá. Takže kolik to bylo? Kluci, tady ty souřadnice toho vektoru, to musí být opr, co jsi to udělal? Máš to, že je to soude. Do skořek rozepíšeš Friedrichovský, tak to bude V1 minus P1 souřadnice, čárka. Prostě tohle, prostě už to, za to ti žádný čas nedá. 2A minus 1 Friedrichovský člověče. Tak napiš, jak to vypadá. X se rovná. Co to je A1A?